brother. Yeah, brother. My brother. My brother. My brother! Tak, chcete žít ve městě nebo na venkově? Značnou část dětství jsem prožil na vesnici, z toho většinu na samotě u lesa. Štvalo mě, že je vše daleko, ale později jsem se tam k rodičům rád vracel na dovolenou. Po několika letech ve větších i menších městech nyní bydlím opět vlastně na venkově. Sice pár kilometrů za Pekingu, ale je to taková větší vesnice. Opět asi kilometr od civilizace, ale ne u lesa a už vůbec ne na samotě. Ve 4, 6 až 8 patrových domech zde žije kolem 1000 lidí, tedy asi čtvrtina všech mých současných spoluobčanů. Ze 3 stran v okolí jsou pole zbytek areo bývalých kasaren, čas tohoto prostoru slouží k přepídání k skupiny zahraničních dělníků, kteří si tam pořídili takové malé hospodářství. Komunita na našem mini sídlišti si založila skupinu na Facebooku, který se občas dějí věci. Velké překvapení pro mnohé bylo, když ráno slyšeli kohoda, mnohým vadí traktory a kombajny na přilehlých polích. Někteří totiž nějak nepochopili, že přestože žijí v mini sídlišti, jsou na venkově takový moderní mix. A co, chcete žít lépe ve městě nebo na venkově?